cibuli. Karpa, ty pestení. Karoli se nejusíš. Ty se večer nejsi vyžiřovat. No, už jenom kousek. Už mě pálím oči si cibule. Ty hovado, ty vole. To je poslední ryba, je to v prdeli. No, dneska nemá žádný stras s žádnou holkou, viď? To je bylo, to by ho nakopá do prdele. Nic, ty vole. To má taková slabá, ty vole. Počkej, ona začne fungovat. Ona začne fungovat. Jsi blázen, ty vole. Mě pálí do oči, ty.